Jo. To zase dlabeš? Co ty to zase dlabeš? To ne. To byl papa. To papa. Tak mi to se nepapá, viď? To deskapa. To jde papa. To jde papa. Víš jo. Hele, Páťo, a kde je táta? Nevím. V Itálii, viď? Tady. Autička mám, mami. Kde má autička? Nikak. Kam jdeš? No? Mám rád. Tátu. Mám tátu rád. Nech to. Ne, nemůžeš na to šahat takhle. Počívám se. Tak to dělá Míša. Podívej se, co dělá Míša. Haje si. Hmm. Co to dělá? Necháka. Vykoušeš to motat. Gože. Míšo, a řekni táta. Míšo, Táta. řekni táta. No, řekni táta. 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 Tatím. Děda. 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 No, děda. Děda. Tatínek. Děda. Tatínek. Děda. Tatínek. Děda. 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 Počkej.